tady Korejmach mám pro vás překvápko na prázdniny. A jak už jste mohli určitě poznat díky názvu tohoto videa, bude se jednat o letní školu čarodějnictví. Tadá! Tak, rozhodla jsem se vytvořit 8 lekcí pro vás. A budou to opět lekce pouze na objednávku, podobně jako je tomu u Cesty stínů. A tyto lekce se budou hodně zabývat v podstatě takovými základy tomu, jak čarodějnictví, magii a pohanství pojmout v podstatě v začátcích. Ale určitě si myslím, že by mohly být tyto lekce zajímavé i pro lidi, kteří třeba už začali nějakým způsobem, ale ještě někde tápou, chtějí si nějaké věci doplnit, nebo jsou tak nějak zaseklí zrovna na svojí cestě a hledají novou inspiraci. Takže určitě letní škola nebude pouze pro začátečníky. A pokud se o ní budete chtít dozvědět více, tak určitě můžete se podívat na můj blog, na který najdete odkaz tady dole pod videem. A na místě, kde se skrývá informační centrum pro letní školu čarodějnictví, tak si můžete také rovnou stáhnout e-book, který jsem vytvořila v podstatě v korespondenci nebo v souvislosti s jednotlivými lekcemi. A těmito 8 lekcemi budou: jak začít, meditace, cestovní oltář, divoká magie, městská čarodějnice, životní styl, stínová cesta a rituál. Takže těchto 8 témat jsem se rozhodla zpracovat a můžete si už nějaký začátek pro ně stáhnout u mě na blogu. A v podstatě ve videích tak budu tato témata probírat mnohem více do hloubky a přidám k ním také různá cvičení a přidám k ním také odkazy na další zdroje, které jsou ode mě a které souvisí s daným tématem. Takže takto v podstatě bude škola naplněná. A daných 8 lekcí tedy bude probíhat během 8 týdnů o velkých prázdninách. Začneme na začátku července. Ale přihlásit se můžete až úplně do konce prázdnin a veškeré konzultace, které byste možná potřebovali právě vzhledem k jednotlivým lekcím, tak budu poskytovat až do 23. září, do rovnodennosti podzimní. Takže takto je to časově omezené. Cena bude jednotná pro úplně všechny, ať už se přihlásíte kdykoliv, i když samozřejmě vám můžu doporučit, abyste se přihlásili, řekněme, do konce června, abyste mohli začít s tou hlavní vlnou všech ostatních, kdo budou přihlášeni k tomuto projektu, k této škole. A cena je tedy 270 korun. Případně 10 eur. Snažila jsem se jí položit tak nízko, jak jen to šlo, právě proto, že jsem přesvědčená o tom, že většina lidí, kteří si budou chtít projít těmito lekcemi, jsou lidé mladších ročníků a nebo ti, kteří vysloveně začínají, takže jsem chtěla, aby tento kurz byl jednoduše dostupný pro naprostou většinu z vás. Takže doufám, že se vám bude líbit. Určitě se podívejte na můj blog, stáhněte si e-book, popřemýšlejte o tom, jestli by vás lekce zajímaly, jestli by vám mohly přinést něco do vašeho života a pak se mi ozvěte na můj e-mail, kde se můžete objednat k této škole anebo se můžete objednat samozřejmě také přes několik dalších možností u mě na blogu. Budu se těšit příště.